Ekonomické modely pohledu zákulisí a měl jsem trošku obsáhlejší ambice, ale potom jsem si uvědomil, že bychom ohledně ekonomických modelů tady mohli dostat několik hodin nebo možná několik dní. Takže ta přednáška se bude týkat vyloženě této naší nové sbírky modelů staveb architekta Adolfa Lose, který měl minulý rok 150 let od narození. Celá ta záležitost s pořízením té sbírky modelů vznikla spontánně, protože samozřejmě 150 let není každý rok, ale ta výstava začínala vlastně představou o tom, že jenom v krátkosti to řeknu, pak se dostane k modelu. Ta výstava začínala představou, že to hlavní o díle Adolfa Lose v českých zemích už bylo řečeno, napsáno a vystaveno, a že je potřeba se ponořit hloubš do tvorby tohoto světoznámého architekta. A ta výstava měla leitmotiv vytipovat v jeho díle konstanty, které jsou platné i pro dnešek. A při té příležitosti jsme řekli, že vlastně úplně nejnázornější věcí pro publikum, protože my tu nejsme jen pro odborníky, ale jsme tu pro široký publikum, jsou architektonický model. Anotace pak už toho textu bude mít trošku. První model, který tady byl ve sbírkách, je právě model Millerovy vily, který je víc než 20 let starý. Jo. A byl jsem teda při jeho zadávání svým způsobem. Zvolili jsme měřítko 1:75, z toho důvodu, že běžný stavební měřítko 1:50 dělá z Millerovy vily obrovský monstrum, který i pro ty výstavní účely je málo pohodlně transportovatelný, zatímco 1:100 je už příliš vlastně drobný měřítko. A od toho se vlastně odpíchl celý ten záměr. Řekli jsme si, že pořídíme reprezentativní soubor modelů všech losových staveb na území Čech a Moravy, a to jednak těch uskutečněných a potom i projektů, které se neuskutečnily, protože přece jen i neuskutečné projekty měly a mají nějaký vliv na tvorbu architektů současnosti. Zároveň jsme do toho souboru zahrnuli také stavby, které jsou problematické z hlediska autorství, protože si myslíme, že modely samozřejmě odborná práce a šerše přispívají k tomu, aby se ty věci objasnily. Víte, že dneska žijeme v době plný reklamy, jména táhnou, jméno Adolf Loss táhne určitý segment veřejnosti, ale je celosvětově známý, což o čem svědčí i obsazený termíny na Millerově vile. Takže prostě uděláme soubor, a teďka, který stavby vybrat. Ten soupis byl víceméně jasný, protože už jsou dávno známý soupisy, včetně těch problematických věcí. Podařilo se potom, k tomu se dostaneme, jedna věc, jeden, myslím si, docela pěkný objev. A když jsme vlastně začínali, já jsem měl zkušenosti z Národního technického muzea, kde se vyráběly modely. K té anotaci důležitý je, že ty modely se dělají buď přímo, když se staví, nebo trošku předtím, aby se přesvědčili investoři, že ten dům stojí za to, a nebo se dělají pro budovy, které nikdy nestály, nikdy stát nebudou, ale mají právě toho prorockého ducha.
Zároveň jsou, jak říkám, velmi atraktivní pro širší publikum, který má zájem o architekturu, protože ve třech rozměrech, a to neukáže vlastně žádná vizualizace, vám dokážou zprostředkovat ten prostorový dojem za relativně minimální nebo relativně malou částku dostanete komplexní představu o tom objektu. Můžete ho objíždět kamerou a zaplatíte neskonale míň, než když si necháte dělat vizualizaci objektu. Moje zkušenost je taková, že zatímco modely staveb z exteriéru jsou víceméně velmi populární, tak modely interiérů, což se týká třeba i plzeňských klasových interiérů, nemají prostě tu vypovídací hodnotu. O tom víc poví prostě pořádně provedená fotodokumentace nebo videodokumentace. Já bych chtěl na úvod teda připomenout osobnost Vladimíra Jiníka, žijící legendy České modelářské školy, který je zase žákem pana Slívy. Jehož práce jsou ty hrušovanské modely plus tady to babí u náchoda. Ta věc s těmi modely je poměrně složitá, protože odchází generace, která to dělala poctivě. Dneska se hodně modely dělají 3D tiskem, ale prostě není ono. Já vám potom konkrétně vysvětlím, proč. Takže anotaci už jsme prošli. Když skončila výstava v Národním technickém muzeu, z který nám zůstal ten soubor těch modelů, soubor kvalitních fotografií, plus teda tady ten vyleštěný kámen Čipolino, který je použitý potom i v Millerce, vidíte ho tamhle pod tou fotografií, toho interiéru, tak jsme si řekli, že i vzhledem k tomu, že se čeká méně peněz v příštím roce nebo vůbec, tak je škoda zabalit ty modely do těch přepravních beden a uložit je do depozitářů. A jak to vypadá, tak se tato místnost stala velmi pěkným a velmi esteticky vyplněným útočištěm pro celou tu sbírku. To jsou fotografie, předtím to byl soubor těch modelů. Co se týče toho Chicago Tower Tribune, tak o tom můžu mluvit až na konci, pokud bude zájem, ale ten se sem prostě nevejde. Ten je momentálně instalovaný v Národním technickém muzeu. Ještě jeden pohled do výstavy. Samozřejmě, že modely nejsou zadarmo, ale zase nejsou, pokud najdete ne lacenýho, ale dobrýho modeláře, tak ty peníze jsou vždycky dobře uložená investice. Takže první krok, který směřoval k realizaci té sbírky, bylo podívat se, co vlastně dneska existuje za modely losových staveb. Těch modelů je řada, já bych řekl, že to jsou desítky validnějších modelů. Samozřejmě jsou stovky školních modelů, které potom končí po skončení semestru různým způsobem. Tohle to jsou modely z muzejních sbírek, vidíte, že ta kvalita je různá, pojetí je taky různý a takže co? Co si vybrat? Co si vybrat jako vzor? Čili rešeršoval jsem internet, co se týče muzejních sbírek, co se týče výstav, na kterých byla řada modelů vystavena. Na internetu jsou i školní práce, potom existují fotografie už zničených modelů, ale samozřejmě model není věc, která stojí sama o sobě. Model vždycky musí být spojený s tou stavbou, takže
při porovnávání je potřeba vzít v úvahu i současný stav té budovy, která je na modelu, nakolik ten model odpovídá věrně té existující budově. Dva příklady. Tady vidíte dvě různé metody provedení modelu toho slavného domu Josefiny Bakerové. Jedno je víceméně profesionální provedení, vlevo dole nahoře je zřejmě školní práce. Druhý příklad je dvojdům na sídlišti Verbundu ve Vídni. Vlevo je realita, vpravo je jeden typ modelu dvojdům, jedna polovina je vlastně v tom prostorovém plánu, a nebo prostě ten dům je vřezl a ukazuje se vnitřek, jak to tam vlastně chodí. Ale já to nepovažuji za moc názorný, za moc šťastný. No a pak máme modely, které jsou naprosto realistický, to je vídeňský dům obchodní Goldman a Salač, který je ve sbírkách Vídeňského městského muzea, a tady vidíte, že celkem i věrně jsou zobrazeny ty barevnosti těch jednotlivých materiálů. Výstavy. Modely vždycky jsou vystavovány uprostřed, aby se mohly obcházet dokola. Kombinuje se to samozřejmě z výkresy, z plány, ale ty plány výkresy nejsou tak atraktivní, protože málo lidí umí číst a prostorově si představit, co vlastně znamená. Další výstava, myslím, že ve Vídni, a výstava v Chicagu, která se stala inspirační zdrojem pro zotovení toho modelu Chicago Vision Tower. První model z té sbírky už tu byl před těmi 20 lety, to byla Millerova vila, materiál plast, měřítko 1,75, hodně mutoval, ale do dneška vlastně vydrželo. Moje zkušenosti jsou takové, že pokud ty modeláři to dělají dobře a používají se kvalitní materiály a taky kvalitní letadla, který neodlízají času a nežloutnou, tak ten model těch 20, 30, 40 let hodně drží. Samozřejmě nikdy to nedosáhne trvanlivosti těch sádrových modelů z toho 19. a první poloviny 20. století, který přežil i povodem. A jsou upravitelné. Nevíme, co se stane třeba za další 20 let, ale zatím ta Millerova vila drží. A hlavně dá se využívat pro různé účely, tady se tam prostě pořizovat různý záběr z různých úhlů, nadhledový pohledy a takovýhle věci, které v té virtuální realitě musíte naprogramovat. Když to model jednou vyrobíte a on už je realita toho interiéru. Ty modely, pokud se točujou na výstavy, tak mají svoje přepravní bedny. Ta červená, to je profesionální bedna od Kunstransu. My jsme nechali potom vlastně v rámci celé té akce dělat tyhle ty papírové bedny, protože zabírají méně místa, jsou levnější a ty modely jsou v nich chráněné, dají se prostě stohovat na sebe. A vzhledem k tomu, že ty modely jsou umělé hmoty, tak ta manipulace s nima je celkem lehká. Jo. Převáželi jsme v těch bednách ty věci s technickým zásadem. Nikdy se nic nestalo. A když to takovýhle bedny prostě zabírají strašné místa a říkám, jsou drahé. Existuje řada modelů Millerovy vily, jak jsem říkal, i studentské analýzy, tamhle dřevě, tady je analýza prostorové struktury, tady je Millerova vila řezu. To
tom jsou ale hodně specializované modely. My tu také máme jeden takový hodně barevný, kde jednotlivé prostory jsou ve formě takových kostek, takových cihliček, takže jsou rozlišené funkce v té Millerově vile, ale to se používá víceméně pro lidi, kteří jsou zasvěcení toho, jak ten barák funguje. Důležitá věc, podklady. Jako, pokud se dělají modely úplně nových staveb, tak většinu těch podkladů dneska dostane modelář v digitální podobě. Jo. Se dostane potom ještě k té metodě výroby. Pokud ty domy existují, ale jsou třeba 80, 60 let starý, tak v něm existuje pouze papírová dokumentace. Pak teda nastává ta fáze detektivní, kdy se musí sehnat všechny možné typy a druhy podkladů. Nejde vycházet jenom z plánové dokumentace. Častokrát plánová dokumentace neexistuje, nebo ta skutečná stavba vypadá jinak. Jsou tam drobné detaily, ale třeba důležité detaily. Nebo nejsou prostě zachycený všechny průčelí. Řadu příkladů potom uvidíte. Čili čím já jsem začínal normálně klasicky nahlížením do katastru nemovitostí, protože to si můžete vytisknout, má to přesný měřítko, dávám to prostě úplně ten základní směr. Velmi cenný zdroj jsou letecké fotografie, ať už současný nebo historický. S tím snímkováním v českých zemích se začalo před druhou světovou válkou na poměrně vysoký úrovni, ale ne všechny oblasti jsou zachyceny na těch leteckých fotografiích. To je důležitý z hlediska třeba zahrad. Jo. Uvidíte, jak tam jdou cestičky, jak tam jsou vzrostlý stromy, pokud teda chcete do modelu zasazovat takový reálie, jako jsou stromy, keře a tyhle ty záležitosti. Co potřebujeme vlastně k realizaci toho modelu? Potřebujeme zadání. A pro zadání potřebujeme stanovit nějaký kritéria pro ty modeláře. Musíte mít představu, jak ten model celkově má působit. Do jakých detailů se půjde, z jakých materiálů bude, jestli z papíru, což bývá velmi málo, i když víme, že v Brně, když muzeum města Brno pořádalo výstavu k výročí, tak jsme jim poskytovali digitální data k těm brněnským nebo k těm moravským věcem a oni to nechávali na fakultě výtvarných umění vyřezat laserem a slepit. Jo, to je jedna možnost. Ale my, nebo já mám radši teda ty plasty, protože i když tam vstupují nové technologie, vstupuje tam 3D tisk, tak pořád ty modeláři, kteří jsme si vybrali, dokážou redukovat ty detaily do estetického celku. Nemůžete prostě vzít plány nebo dokumentaci a zmenšit ji jednaku třeba 75. Jsou tam určitý niance, kdy se musí třeba zvětšovat tloušky okenních rámů, aby celek nepůsobil směšně. Jo. A to ty modeláři, kteří dělají na vysoký úrovni, tak tohleto s váma jsou ochotní diskutovat. Protože ta tvorba toho modelu, to je dialog. Barevnost samozřejmě buď přirozená, což jsou třeba ty developerské modely pro ty satelity. Potom musíte určit také rozsah okolo té budovy, co tam všechno bude. Musíte určit podrobnosti, jestli se půjde do velkých podrobností, musíte určit velikosti poklopu. No a
zároveň vlastně byste měli potom v tom procesu projít všechny ty podklady a věci, které chybí, tak doměřit na místě, formu plných nákšeptů a zdokumentovat si detaily, které jsou důležitý pro ten model. A prostě na té dokumentaci nebo na těch fotografiích není. A co se týče provedení, tak samozřejmě velmi důležitá je spolupráce. Dnes se pracuje tak, aspoň co já vím, že po sumarizaci těch podkladů se napřed udělá digitální model v počítači. Tady vypadá, ale vypadá tak, jak vypadá, uvidíte to. A teprve na základě odsouhlaseného digitálního modelu v měřítku 1:1 se vyrábí potom fyzický model tím, že se vyřezávají jednotlivé prvky. Ty kritéria, o kterých jsem mluvil předtím, tak se zahrnují do poptávky. Prostě poptáte, že dneska výběrové řízení, poptáte u několika modelářů, za kolik a za jak dlouho jsou ochotní ty věci udělat. A víte taky, co dělali předtím. Čili modely se, ten modelář si ten model rozdělí na jednotlivé části. Na ten základ, ten sokl, a potom ho skládá z jednotlivých ploch. A do těch ploch třeba se dolepují ze zadu ty okýnka a takovéhle věci. Oba dva by měli mít aspoň základní znalosti z oblasti architektury a stavitelství, protože někdy je potřeba řešit věci, které vyžadují tyhle ty základní, aspoň základní znalosti. Pak je důležitá kontrola rozpracovanosti, prostě nedat modelářovi podklady a za 3 měsíce si přijde pro hotový model. Vždycky se tam vyskytnou nějaké problémy. Domýšlejí se detaily, upravují si kritéria, to znamená, že vlastně ta poptávka nemůže být naprosto přesná, protože vždycky tam dojde ke změnám a kdybyste neměli být zahnaný do kouta tím, že tam prostě dodatečně se musí něco dávat, co třeba ekonomické oddělení nestráví. A samozřejmě ulehčení práce, když tomu modeláři se předávají ty věci v digitální podobě, v elektronické podobě. A teďka už ke konkrétním modelům. Tak první model, když ne, co se týče pořadí vyhotovování, je Brumelův dům v Plzni. No, to je z 30. let přestavba historického domu. To je tato část a losová dostavba tadyhle toho obusu. Dneska ta situace je tam úplně jiná, než byla. Ještě jedna důležitá věc, musíte vlastně určit, k jakému roku nebo k jakému datu, k jakému okamžiku ten model má být provedený, protože některé ty stavby doznaly nejrůznějších změn, a někdy třeba i ten architekt na nich provádí ty změny, takže musíte určit ten rozhodující okamžik. My jsme teda zvolili datum kolaudace. Jo, to znamená, že ten Brumelův dům, což je ten model, je víceméně ve stavu mezi začátkem a polovinou 30. let. Řeknu teďka proč. Existuje poměrně slušná veřejně dostupná dokumentace toho domu, té starší části, u které je důležité, že tam jsou půdorysní rozměry a řezy. To jsou vždycky takové ty věci, kterých se můžete chytnout. Protože los vlastně předělal celou tu uliční fasádu. Vnitřkem, který je samozřejmě krásný, se nezabýváme. V této historické fasádě Los přistavil ten hranol svůj
s tím, že vlastně odstranil všechny ty zvukovací prvky, udělal tady balkon a tadyhle udělal vysokou atiku. Takže ten dům potom dostal vlastně takovouhle podobu. Takovouhle. Potřeba říct, že v té době, kdy se ten dům dostavil, tak vedle bylo velké skladiště nějakého družstva, obilnářského nebo nějakého, a je evidentní, že prostě ten celý dům byl komponovaný vlastně na ten hlavní vstup, který Los taky udělal nově. Jo. Ale to znamená, že co se týče rozsahu toho modelu, tak jsme určili, že to bude ten původní rozsah té parcely, protože Brumelovi vlastnili tohleto. Tadyhle ta budova toho hospodářského družstva, tady vedla vlečka ze Škodovky nebo sveřejný železniční sítě zase do nějakého skladovacího areálu. Tohle jsou stavitelské výkresy, z kterých se dá poměrně přesně odečíst zase ty výšky zřezu a půdorysní rozměry té dostavby. Jsou tam potom ale nějaké drobné variace, takže pro nás je vlastně rozhodující finální stav postavený stavby. Tedy na tom v tom prvním výkresu vidíte jiný okna, než jsou na tom pohledu, a toto je vlastně finální stav. Jo. Pak bylo takový zarážející tady to vypouštění pro ten strom. Na základě dobových fotografií z 30. let a plánků. Před tím domem třeba byla naprosto atypická dlažba z velkých kamenných bloků, která trošku odpovídá dlažbě okolo Kačkova paláce. Nebyla to ta běžná plzeňská dlažba. Tohle to jsou fotografie současného stavu, protože na těch výkresech nebyly právě ty zadní průčelí. No a tady už je potom výsledek třeba první schůzky s modelářem, kdy on si vzal ty řezy a srovnal si je s fasádama a zjistil, že ty věci prostě nehrajou. Takže pak se musí ty věci korigovat. Jo. Tyhle ty čáry, to jsou jeho řídící čáry, které on má natažený v tom svém modelářském programu a které potom jsou důležité při výrobě toho modelu skládání. Takhle je právě ta situace s tím stromečkem. Tohle je starší plán a tady je vlastně promítnutý už ten vymodelovaný dům v tom modelářském měřítku. Dneska celou tuhle tu část zabírá autobusový nádraží, prostě ukrojili pozemek, ale v době dokončení toho domu tady byl dvůr. Mluvil jsem s panem Brumlem, říkal, že ten dvůr byl obklopený zdí vysokou, protože tady byla taková kolona skladovací, což by bylo vidět i na dobových fotografiích. A potom v archivních dokumentech se našla i dokumentace kanalizace s tím, že tady uprostřed dvora byl takový kruhový bazének, který teda na tom modelu je. Ale je potřeba říct, že prostě ty modely, nebo že ty podklady nebyly úplný, takže je možný, že se na něco přijde dodatečně. Ty plastové modely mají tu výhodu, že se dají dodělávat, když samozřejmě stojí nějaký peníze.
No a tohle to je potom už konzultace s modelářem, kdy on to vymodeloval vlastně v tom svém programu a našel tam prostě nějaký nesrovnalosti nebo věci, které mu nebyly jasné. Jestli tady by měly být dveře další, jestli se tady ta střecha má posunout, protože ten modelář nemodeluje na papíře, on modeluje z fyzického materiálu a prostě ty věci musí sedět. Tam nemůžete si vymýšlet, tam není možné nacpat nějakou vatu na ty modely. A vidíte, že už vlastně ten jeho programu říká, z jakých dílů se to vlastně bude skládat a jak to bude lepit dohromady. No. Prostě ty celky jednotlivý už on se odliší těma jednotlivýma barvama. No a samozřejmě pak se bavíme o tom, jak to bude mít vysoký sokol a jak bude vysoký poklop, aby působil ani utápnutě ten dům a aby to ani nebylo příliš velký a ten dům v tom prostě potom plahal. Takže tohle všechno se ale udělá ještě předtím, než se začne vyrábět model. A pak už je to na modeláři a ten model potom dopadá takhle. To znamená, že je potřeba přesně doměřit i tyhle ty detaily toho vchodu, detaily oken, vyložení té markízy, hloubku balkonu, tady vlastně ta ohrada, která tam byla v době té dostavby. A tady je vlastně ta stará střecha a losová tyka. Takže je to dávání dohromady podkladů s tím, že jako by se stavěl nový dům, ale staví se akorát model. Zadní průčelí. Neuskutečněná stavba pro Brno. Řeknu na začátku, proč neuskutečněná. Tam byly dva faktory. Jednak se los nepohodl s majitelem parcely a jednak celý ten dům převyšoval tu požadovanou regulaci. Tady vlastně to horní patro, to měl být takový penthouse, střešní zahrada a vlastně, čili vidíte, že ten dům je převýšený, nicméně jsme považovali za důležitý nechat vyrobit model k tomuhle, protože model tohoto domu neexistuje, nebo doposud neexistoval. Zase začínáme katastrální mapou, vyobrazeními v literatuře, který dají docela přesnou představu o tom, jak ten dům vypadá z té zahradní strany. To jsou výkresy z Albertiny vídeňské, ale vidíte, že nejsou dovedeny do plných detailů, co se týká třeba toho zábradlí nebo těch treláží. Všechno bylo potřeba vymyslet a teďka nechcem být druhý los, nechcem vyrábět prostě něco, co los by neudělal, takže tam je taková docela úzká hranice mezi, je potřeba k tomu přistupovat s respektem a zpět. Vzhledem právě k nedostatečnému prokreslení toho horního podlaží, který je pro nás nejdůležitější, jsme šáhli na jiný losové projekty, projekt na Azurový pobřeží, asi 12 vil se střešními zahradami, čili ty treláže i to zábradlí potom jsou
vlastně jakoby převzatý tady z toho úplně jiného projektu, který ale vznikal několik let předtím. Modelář, tam jedlička, základní vstupní výkres s rozměry, který musí určit zadavatel, a pak se tam objevují ty jeho poznámky, co je potřeba řešit. Takže to bylo vždycky na několik konzultací. Tohle je úplně právě ten základ, ještě bez zábradlí. Ty okna ještě nejsou, vlastně jsou jenom čáry na fasádě. Řešili jsme i tyhle ty komíny, ten světlík. A chybí tady samozřejmě to zábradlí. Což je ale u Lose docela důležité. Tohle to už jsou další pokročilejší fáze, kdy se řešil třeba i ten vstup do superénu. S tím zábradlím museli se rozpočítat schody, to všechno se dalo vytáhnout z toho řezu. No a tady jsou zase nějaké aluze, které jsme použili pro stanovení velikosti a proporcí toho zábradlí. Vídeňský dvojdomek, dům Tristana Tzary v Paříži a ta tráž, tady teda z toho předchozího obrázku. Tam byl jeden technologický problém trošku, protože pan modelář se snažil to zábradlí vytisknout na 3D tiskárně, kterou má prostě někde ve špajzu, ono tam tiskne ty drobné věci, a začalo se to kroutit. Takže pak zvolil řešení takové, že někde na Moravě mu to vyleptali. Takže to zábradlí je kovový a nastříkaný potom na bílo. No a tady pak už jsou v detailu ty rabátka pro květiny, se řešily detaily různých vstupů. Všechno to musí být přesně stanovené, protože jinak se ten model prostě vyrobí pohra. Takhle potom dopadlo. A profesionální fotografie Martina Poláka, který dokážou z toho modelu vytáhnout právě ty prostorové kvality. Takže ty modely slouží nejen pro obhlídku v reálném čase, ale i pro různý prezentační, publikační účely. Babí u Náchoda, dneska už je to součást Náchoda, jedna jediná slušná dobová fotografie, kde teda bohužel nejsou moc vidět okna, což tady bylo docela důležitý. Je to úřednická kolonie s dvojdomkama a krajní sekce, tam jsou vlastně dva byty nad sebou, s tím, že jeden má vstup tady a druhý má vstup takhle z boku. Jakoby. Ten komplex stojí do dneška. Díky Marie Šarkovský už v tom předchozím období byly získané kopie plánů ze stavebního archivu, které posloužily pro ty základní rozměry. Čili zase důležité mít půdorysy, mít řezy. Průčelí se dají odměřit potom dodatečně. Tady jsou průčelí, vidíte, že tam jsou dělené okna. Tam, když pan profesor Šlapeta vydával knížku o Losovi v českých zemích, tak nechával zkreslit to průčelí a nechal tam udělat vlastně dělené okna, stejně jako jsou tady na těch výkresech. Zjistil jsem, že to tak není. Že vlastně tam jsou jenom dvoukřídlí okna, což ale při té jednoduchosti těch losových průčelí je docela podstatná věc. Zase detailní záběry, které
nemusí být krásný, ale musí dokumentovat to, co chcete, aby na tom modelu bylo. Takže pak si můžete odpočítat schody, přesah té markízy nad vchodem, velikost oken, i když tady ty jsou třeba vyměněný, ale tadyhle jsou ještě původní. Jo. To vůbec zvláštní, kolik původních věcí se ještě dochovalo. A tohle je teda uliční průčelí, pak to má samozřejmě zahradní průčelí, s tím, že to navazovalo na ty vídeňské kolonie, tak vlastně každý ten dům má dlouhou zahradu až tady po tu cestu. Takže se předpokládal, že to budou svým způsobem samozásobitelé. Ty úředníci pracovali v továrně, která byla tady dole pod kopcem, a tady potom v takové strmé cestě jsou budovy z Rakouska, Uherska, kde bydleli ty chudší po několika v jedné místnosti. Tady jsme bydleli vlastně takový ty úředníci. Měli tu i svůj vodojem a tady v těch místech byla jich prádelna. Ale já to říkám proto, že jsme museli stanovit velikost toho pole, toho modelu. A dělat tam zbytečně velkou plochu těch zahrad mi nepřišlo příliš dobrý, takže jsme to zarovnali jako obdélník, ale s tím, že jsme tam vymodelovali celý ty dvorky, jo, což je důležitý třeba pro diskuze o losově sociálním programu, protože v těch dvorcích byly takové přístavky a nahoru do úrovně těch zahrad se šlo po takovým uzoučkým betonovým schodišti a ty přístavky měly ještě jedno patro nahoře, tam to bylo určené pro domácí zvířátka, pro slepice, pro králíky a tak. Ale je to důležité právě v porovnání s těma vídeňskýma sociálníma stavbama. Detaily, je to okno, který má takový zvláštní parapet pod 45 stupňů, protože to bylo vystavené teda těm povětrnostním vlivům. A ty původní okna taky měly, podle toho se to poznalo, naprosto speciální závěr. Zajímavé, že schodiště teda nemá zábradlí. Rozpracovaný model, který se pak usadí vlastně na tu základní desku s terénem. Je to takový, no jako když se skládají modely. A výsledek zepředu a zezadu. Když jsou vidět právě ty cestičky skrz ty zahrádky vždycky. Nejsou tady ploty, které tam jsou ještě původní, ale to přišlo jako zbytečný, jak tam měla. I ty střechy, i ta střecha má sklon, což se musí vypozorovat. Ty komíny z velké většiny byly ještě původní, i když ty lidi si tam spoustu těch oken a dveří už povyměňovali. A tohle to je právě pohled, který je víceméně z horizontu normálního člověka. Většinou se ty modely v těch hrdinských úhlech, aby byly hezký, ale právě to hledisko normálního horizontu je důležitý, protože takhle to vidíte reálně. Pak je soubor čtyř modelů, který se týkají Hrušova u Brna. Tam Adolf Loos byl architektem Viktora Bauera, což byla průmyslnická
postava moravská, pro kterého navrhnul Bauer zámeček na výstavišti v Brně, ale současně ta rodina působila v cukrovarnictví a v Rušovanech u Brna stála velká rafinérie, která vyhořela asi v roce 1915 a na jejím místě vznikl právě tenhle ten obrovský objem té cukerní rafinérie se všemi těmi přidruženými budovami, to znamená se skladem cukru, s tou výrobní budovou, tady v těch místech stál další sklad. A jak bylo dobrým zvykem vlastně u těch továrních areálů, tak současně byla postavena, nebo předtím ještě byla postavena taky vila pro ředitele celé té rafinerie. Pak je tady ještě jedna důležitá budova a to je ubytovací hostinec, protože tohle je hlavní tah Brno-Vídeň. A přes Hrušovany se jezdilo do Žilochovic, kde byl korunní majetek. Takže poměrně významný uzel. No, máme nějaký teorie, který ale teďka nebudu zveřejňovat. Tam je řada pochybností o autorství. Nicméně stejně jsme chtěli udělat komplex 4 modelů, 3 těch jednotlivých budov a jednoho celého komplexu, to znamená výrobní budovy, toho hostince a vily, protože už se nad tím potom dá pořádně diskutovat. Velkým jako překvapením a objevem ze dvou stran to přišlo od Lukáše Berana z Výzkumného centra průmyslového dědictví a od kolegů z Brna. Byl článek v německém časopise Industriebau, který tohle ta původní teda rafinerie, která vyhořela v tom, asi v tom roce 1915, která přisuzovala, nebo bylo to tam vyloženě napsáno, že autorem celé té rafinerie je drážďanský architekt Ernst Stefan, ale my si myslíme, že na základě některých indicí toho exteriéru, protože jak uvidíme, ten interiér je čistě utilitární železobetonová stavba, která zkrásně, dneska už se nám to zdá krásně ta konstrukce, že podle některých indicí na průčelích mohl do podoby toho průčelí zasahovat Adolf Loos. Tohle to je právě vyobrazení z toho článku a tohle to je to hlavní průčelí, který podle mého mínění to dneska zvýrazněný soupořadí u průmyslové stavby nemá žádný ekonomický význam. Mohl by mít významově důrazný proto, že vlastně ta hlavní trať z Vídně do Brna probíhá před tímhletím průčelím. A v tom Stefanově článku je řada rozdílů. Tady vidíte, že něčeho si člověk všimne třeba až na poslední chvíli. Tady vidíte, že Stefan tu rámuje. Zatímco dnešní podoba je prostě rám, vodorovnej a svislý sloupky. Čili jsou tam velmi, nechci říkat nepatrný, ale významově silný architektonický rozdíl. Jo. Strávil jsem tam
poměrně bez času, protože podklady byly značně neúplný. Pomohli nám hodně současní majitelé, od kterých jsme dostali spojení na projektanty, kteří upravovali vlastně ty vnitřky, protože celý ten objekt měl takovou pohnutou historii. Ta cukrovní rafinerie skončila v 30. letech, od té doby se tam vyskytovaly různé sklady, včetně armádních skladů, Wehrmachtu snad. Pak tam přišla výroba obuvy, prostě ten areál se neustále měnil. A tohle jsou pořád ještě Stefanovy věci. A když jsem říkal, že jsme chtěli, že každý ten dům by měl být předvedený do BTC kolaudace, tak někdy v 60. letech byly kompletně vyměněny všechny okna za kovový. Takže tam nezůstaly vlastně tyhle ty klasické tovární tabulkové okna, který se potom podařilo dohledat na starších fotografiích ze začátku 60. let. A kromě teda toho celkového modelu jsme chtěli ještě ukázat rozpor mezi vnějškem a vnitřkem, což je tenhle ten model vzadu, který má vlastně kůži, tu fasádu, tohleto, a pak má vlastně vnitřek tu železobetonovou konstrukci. Ale v těch horních partiích je úžasný prostor, prosvětlený právě světlíkem, který připomíná interiéry veřejný budov obecně většího výkonu. Máme banky, muzea, knihovny, které mají zavěšený podhled. Vodorovný. Jo. Není to prostě utilitárně fabrická budova, podle mého názoru. Někdo tam prostě musel zasahovat noblesnějším způsobem. Dobové fotografie z toho dobového časopisu, současná fotografie, to šlo tam vlastně k záměnu té fabriky, která vyráběla boty, nebo potom kopita na výrobu bot, a byla uklizená, takže akorát v tom hodně patře se pracuje na nějakých lisech, ale jinak je tam nádherný pro majitele, samozřejmě vidí nádherný prázdný prostor. Jo? A tohle to jsou všechno typické detaily pro betonářskou školu tak z toho začátku 20. století, všechny ty nádhy a takovýhle věci, což teda losová práce podle mě vůbec není, ale rozřežení fasád připomíná právě jeden z těch výkresů od té tradiční firmy, podle kterých jsme se mohli chytit zase na přesné rozměry, protože měla přesný plot. Hodně důležitý. A tohle je ten světlík. Vypadá zanedbaně nebo prostě nepříliš hlavně, ale pokud půjdeme potom dolů do toho prostoru pod světlíkem, tak uvidíme jenom tenhle ten podhled. Znamenalo to prostě jíst po střeše, měřit ty prosteče, protože ten světlík, ta dílka, taky nebyla nikde přesně stanovená. Liší se i detaily třeba tady toho vazníku kovovýho, řady těch kovových vazníků, ale hlavně nás s kolegyní s fotografem Martinem Polákem, jehož fotky tady s dovolením používám, tak tohle je prostě nádherný prostor. Když si odmyslíte ty trubky, ty výrobní linky, tak máte knihovnu nebo výstavní sál.
Zajímavé, že a to se dá vydedukovat, že vlastně ten rastr se neměnil. Že tam zůstal od roku 1917, protože přesně tyhle ty vazníky, to rozdělené na ty pole, vazníky jdou takhle napříč. A přesně ty vazníky jsou v osách těch mezi okenních pilířů a přesně prostě jsou tady čtverce. Takže tam někdo si s tím musel dát tu práci, aby to bylo hezký. I když tady dole prostě pracovali někde ty cukrárenské technologie. Dneska samozřejmě trošku to, trošku zanedbaný, ale možná zaplať pánu za to, že to nikdo nevyrušil. Člověk musel jíst potom třeba i tady po těch lávkách. No, takový dobrodružství. Nejslavnější asi fotografie, kde je teda vzadu napsáno, ale je potom řešení. Tady je potom fotografie z 50. let, kde je vidět, že ten původně jednolitý rastr těch oken, který jsme měli zpátky teda na ty dobové pohlednice. Jo, tak vidíte, že tady, no, tady byly okna stejný. No. A potom vlastně díky té změně té výroby, tam normálně ty okna vybourali a udělali tam takový obrovský. A pak přišla třetí změna a to bylo totální nahrazení všech těch oken těmi kovovými modrými okny, které jsou tam do dneška. A tady je vlastně ta fotografie, z které se potom dalo odhodit členění, původní členění těch oken. Což je pro nás důležité, protože samozřejmě je rozdíl, když máte fasádu a tam do toho jde ještě nějaký rastr, nebo když máte fasádu, která má takovýhle nenápadný vlastně čtverečkovaný okýnka. No. Tady jenom trošku paralela, zatím nedokázaná. To je přístavek, který zalit, který je hlavní schodiště pro celou tu budovu, kde jsou zároveň i sociální zařízení, vždycky opatro pro muže, pro ženy od začátku, případně nějaké odpočinkové místnosti. A tady potom se odehrává to schodiště. Tady je pro srovnání vídeňská vila, Losova. Čili říkáme si, že něco tam muselo být. Detaily. Na vrcholu té věže jsou architektonické detaily typu profilovaný říz, který trošku vybočil teda z estetiky, z té jednoduchosti estetiky průmyslových stavů. Ale to zjistíte teprve, když tam můžeme říkou dolezet. Takhle potom vypadá model. No, z jedné strany ta kůže, ta fasáda, včetně takový nízkosklonový střechy a z druhé strany ta monotónnost toho betonového skeletu a toho krajkový, toho světlíku. No, ten celkový model, který je tamhle vzadu, ten chtěl ukázat soustažnost těch tří budov. A dostaneme se teda k těm dvěma menším.
hodně práce na tom poli vykonal Honza Sapák, který v 80. letech jednak pod paní profesorem Šlapetou pro technický muzeum udělali s Siranem, myslím, první model té rušovanské vily, kterou nedávno obec odkoupila od soukromého majitele, a jednak zaměřil tu vilu s tím, že vypracoval velmi podrobnou dokumentaci, z které jsme vycházeli při stavbě modelu té hrušovanské vily. Ta vila je teďka v obecním majetku, původně vypadala takhle. Všimněte si prvku toho nad ty horní třetiny toho okna s tím čtverečkováním. Když se vám bude ještě jednou opakovat, ta vila dneska je v, nechci říkat, v dezolátním stavu, už se tam začaly udržovací práce, aby se zabránilo nejhorším věcem a měla by se postupně dostat do původní podoby. Tím, že tam zase se měnili uživatelé, včetně teda rozdělení na byty a zdravotní střediska a nějakého klubu kultury, každý se tam prostě dělal, co chtěl. Ostatně historii vyprávěl pan místostarosta Knoflíček minule velmi podrobně, takže ta přednáška, tu jsme nahrávali. Zachovalo se relativně málo materiálu původního, několik jednodobových fotografií, čili hlavní zdroje těch informací byly ty výkresy Jana Sapáka, který zachycovali půdorysy a všechny čtyři průčely. Podle toho potom se ta vila pro ten model dal velmi dobře postavit. Jediná fotografie zatím známá, dobová teda z interiéru a současný stav. Stav, když jsem tam jezdil s těmi zastavěnými terasami. Model z Národního technického muzea v té přirozené barevnosti. Vidíte, že se opakuje třeba ten motiv těch treláží, který potom uplatnil i toho brněnského domu. Model na výstavě. Část z publikace profesora Šlapety a panelní připráce. Taky se tam řešila řada detailů. Pan Jedlička dělal přes počítač a posílal ty věci ke schválení nebo ke konzultaci. Když to bylo složitější, tak jsme se setkali osobně. Za panem Jedlíkem jsem jezdil a ty věci jsme řešili na místě těch budov. A model tak, jak vypadá dneska. Čili kombinace vlastně té přesné práce modelářské a úžasné práce jedného spolupracovnice stron spletených změněných drátků. Tohle z horizontu, z běžného horizontu. No a tohle byl taková zapeklitá záležitost. Tím přišli teda kolega Jana Kořínková a Dagmar Černoušková. V životě by v tom člověk nehledal nic, co by mělo něco společného s Adolfem Lopsem, ale existují starší pohlednice. Zase původní katastrální mapa, kde tady to je vlastně ta hospoda, která prošla teda asi dvěma nebo třemi
stylovými proměnami současný stav na katastrální mapě a současná letecká fotografie. Tady vidět ty dvě vystupující křídla a tu terásku v úrovni prvního patra. Takhle vlastně ta restaurace přímo proti nádraží vypadala původně. Znamená dvě křídla plus teda něco mezi tím. No a tohle to jsou vlastně jediné prameny, které k tomu byly. Podobnost s těmi okny v té takzvané Bauerově vile znamenalo to vzít si tu katastrální mapu a potom poctivě obchodit všechny tyhle ty vzdálenosti a proměřit půdorysní rozměry, rozměry oken a všechny tyhle ty věci, které jsou nezbytné pro exaktní výrobu modelu, s tím, že máme jenom ty přední záběry, plus teda tenhle ten ruční. Něco se dá redukovat, například ta přetažená střecha tam zůstala do dneška, ku podivu, a dali se spočítat ty trámky. A dá se předpokládat, že ty, že se moc jako nenamáhali s tím, aby vybourávali větší otvory okenní a dveřní, než tam byly původně. Takže to se vzalo, to jsem teda vzal za základ. Prostě to, co tam je dneska, asi odpovídá tomu, co tam bylo dřív. Ale bez toho, že bychom tam šli a udělali příční sondy, pomítku, aby jsme zjistili, jestli to není rozdívaný, bez toho se to prostě zpřesnit nedá, takže ten model je víceméně pracovní. Protože tady k tomu bočnímu průčelí, tady k tomu se nedochoval nic. Takže víme, že tam byl ubytovací hostinec, který měl vstup asi tady odsaď. Vnitř jsme byli taková nádražní čtyřka, s tím, že nahoře v tom patře žijou takový lidi, kteří nebydlejí v hotelích. Takže ta funkce zůstala zachovaná, ale nemá smysl si vymýšlet něco, co tam nemůžeme jako 100% potvrdit. Ta licence má určitý hranice. Tady vidět, že ta situace byla pořád stejná. Prostě mezi nádražím a hostincem, kde byla silnice, na které dneska se utáčí autobus. No, a porovnání teda snažil jsem se zabrat to ze stejného záběru, ze stejného místa porovnání původního stavu a porovnání současného stavu. Vidíte, že se to tak moc změnilo a že ta střecha tady zůstala. Podívej. Dá se předpokládat, že i tyhle ty okýnka jsou původní, ale ten majitel není moc vstřícný, takže jsem se nepokoušel jsem se ho kontaktovat, protože jsem byl varován. No. Někdy bylo potřeba vlíst někam jinam a zdokumentovat třeba počet těch vazničků. No a tadyhle vlastně ta ubytovna s tím bočním stupem. Tohle to, zřejmě je to pozůstatek nějaký velký stodoly na ještě starší fotografii, které vidět, že to byla taková halusna, taková rapenna, z který se stal ten ubytovací hostinec. Model u pana Jedníka, tam se potom dolapujou ty okýnka, ale už je na základový desce a má dodělanou vlastně tu hradní zítku a takové věci. Takhle.
možná bychom to mohli dát vedle těch fotografií současných a vedle té pohlednice. No a poslední model, projekt Adolfa Lose úplně na sklonku jeho kariéry. Měl to být startovací dům pro Evu Millerovou, s tím, že to měla být dřevostavba se zděným suterénem, ale všechno to nad úrovní suterénu mělo být ze dřeva s dřevěnou trámovou konstrukcí. Celá oříšek to byl, protože plánu bylo několik a teďka který z nich se sebral. No víc do toho přišel ještě pan profesor Kurent, který v Mnichově vydal takový velký portfolio. Jsem nějak otočil, velký portfolio, záslužnej čin, protože vzal vlastně ty nejdůležitější losové stavby, včetně nerealizovaných, a nechal pořídit v jednotném provedení půdorysy, řezy a k tomu byly i modely. Když se ale začal studovat, jak to v tom domě chodí, tak jsem zjistil, že to neodpovídá tomu, co je v archivu umělecko-průmyslového muzea, to je Skurenta, taky Skurenta, kde jsou čtyři půdorysy okotované. To je pro nás důležité. Jsou prokotované, protože z prokotovaného půdorysu můžete zdvihnout potom stěny a na základě doměřování, ne teda na místě, protože ten dům nestojí, ale doměřování na výkresech můžete stanovit velikosti okén a podobně věc. A zároveň ty čtyři půdorysy na sebe navazují. Vlevo je suterén, přízemí, pak bude, nedá se říkat první patro, mezi patro a první patro a potom je vlastně střecha, plochá střecha. Protože ten dům má v sobě raumplán, podobný raumplán, jako má Millerova vila, jednodušší trošku, ale ty místnosti mají rozezený podlahy. Když se dělal ten model, tak jsme potřebovali jenom tu šupku a ten model potom dodělával pan profesor Girza se studenty do úrovně prováděcího projektu a přišli tam na věci, které na tom našem modelu nejsou správně. Já nebudu říkat jaký, až tak můžu někde bokem, ale pokud půjdete potom do té prostorové struktury, tak zjistíte, že některé okna na tom našem modelu jdou třeba do zdi. Jedno. Takže tohle byly prostě základní prokotované půdorysy, z kterých jsme vycházeli. K tomu vlastně existoval další varianta. Další varianta, která ale se liší v detailech. A teďka co si vyberete, že? Tady třeba je balkon s dvouma francouzskýma oklama z ložnic a pod tím je východ na takovou terasu, ale je tady prostě jedno francouzské okno a potom dvě okna normální. V tom, co jsme měli a co jsme považovali za důležitější, protože tenhle ten výkres je kreslený relativně humpolácky, tak vzali se za základ. Ještě důležitý, jak jsem na začátku psal o těch kritériích, tak velmi důležitý byl tenhle ten materiál,
se jmenuje Rozhovory s losem na posteli. A tam los popisuje ten dům. Popisuje, co kde má být. A z toho se dá odvodit řada věcí. Třeba zimní zahrada v jídelně, která umožňuje potom v půdorysu. Tadyhle v těch místech u vchodu je jídelna, která je ale patrovější. A tím, že ta jídelna má zimní zahradu tady, tak se podařilo dostat podchodnou věžku tady do té chodbičky k záchodu. A to se vlastně neuvědomíte do té doby, dokud nezačnete přemýšlet v tom prostoru, což by měla být teda charakteristika architektů dobrý. Že prostě víte, jak to tam funguje. Že máte jednotlivý úrovně a to prostě nasekáte ty svý požadavky. Jo, je to vidět tady. Tadyhle je ta zimní zahrada, která je ale v této výšce. To znamená, že já získávám jedno tomu 1,20 m výšky a pak ještě rozdíl těch schodů a už se tam vyjdu. Už tam prostě projdu na tu toaletu u vstupu. No. Pak trošku problém byl o tom, a to myslím, že ani pan profesor Kurent nedořešil, byl výstup potom na tu plochou střechu. Jo. Tam prostě ta jedna z těch místností, myslím, že ta komora najednou vystupovala nad tu rovinu té plochý střechy, protože jinak by to jako nevycházelo, jinak jste tam musel chytit na hloubky komory. Ale to jsou takové věci, které se dají řešit. No a tohle teda je ten kruciální výkres těch průčelí. No a teďka, jako, co znamená křížek? Jako. Je to dobře to okno, nebo je špatně? Když se porovnávají různé varianty, tadyhle máte třeba, že ty okna mají jít blíž k sobě, že jo? Tadyhle prostě okno do kuchyně je zrušený, musíte si představit, co tam je za tím oknem. Tadyhle taky je zrušený a pak zjistíte, že tam koupelna, že tam okno musí být. A pak vám dojde, že prostě ten křížek znamená, že to tak má být. No. Takovýhle finty tam jsou. A to je ještě jasný, že to prostě nekreslilo, že to kreslil někdo z jeho asistentů. No ale nakonec se musíte dopracovat prostě k nějaký pevný fyzikální podobě toho. No, tak to no, někde jsou koty, někde nejsou koty. No a tohle vlastně vyšlo modelářovi. To jsme začali právě špatně. To jsme začali tím, že se vzali ty kurentovy fasády. Najednou to nesedí. Tam natáhl ty čáry veškový a najednou se zjistí, že to tam prostě nesedí. Tam má absolutní kouty, které jsme se domluvili na měřítku. Jo, to už je poslední dům. No a takhle to potom vypadlo. Tam byl ještě taková věc, že ale on byl uznalej, že prostě ten detail, protože to jsou peřený prkna, to byl překládaný přes sebe. Na nároží můžou končit buď tím, že se tady dají dvě svislý prkna, takhle, že? A nebo že prostě ty dvě prkna vodorovný se do sebe jakoby zaseknou, ale pod nějakým úhlem. Což je detail, který je řešitelný. No, a ten model byl 1:25, je tam vedle, svítí, takže se můžete podívat, jak vlastně široký jsou ty prkínka a jak on to musel asi brousit při tak malý tloušce těch prkínek. No, jsem vám vlastně chtěl to zahradní účelí. Tam byl ještě detail toho zábradlí, že jsem chtěl původně tam, se tam udělal podobný zábradlí jako do toho Brna, ale
kovový zamrdlý střeběhem do mě nemá logiku, takže tohle je zase převzatý z rakouský vily Kuner, kde jsou dřevěný zamrdlý se štvercovým až prušema, které jsou na koso postavené. Takový fintičky. No. Takže já bych poděkoval modelářům, to jsou pan Jeník, Pavel Jedlička a potom našim kolegům už fotografovi Martinu Plákovi na marketě a lidem, kteří přispěli nějakým způsobem vlastně k rozjasnění některých věcí, což je Lukáš Beran a kolegové z Brna, Dagmar Černošková a Jana Kořínková. Tak, bych skončil.